na jaře, nicméně zimní sezóna začíná dnešním dnem. Využijte rezervačního systému, ten provoz tady bude rozdělen do určitých bloků, choďte na určité hodiny, ať tady nemusíte čekat třeba na úpravu ledu rolbou. Kluziště bylo financováno komplet z rozpočtu města Zlatý Hor. Tímto děkuji všem zastupitelům, že uvolnili peníze na tuto stavbu a hlavně na její provoz. Také děkuji společnosti CS.com, která darovala tady ten kontejner, který slouží jako šatna, a s velmi výraznou slevou i kontejner, ve kterém je tady schovaná rolba. Děkuji také všem za ty poslední měsíce, které tady byly velice hektické. Není to moc jednoduché tady všechno připravit, ale je vidět, že jsme to všechno zvládli, a já Kluzišti přeji, ať se mu tady daří, ať hokejisté, ať malí, velcí tady toho využijí, ať se tu hraje nějaká Zlatohorská liga a ať Kluziště slouží. Ještě předám slovo panu místostarostovi, který tady hrál hokej ze Zlaté Hory, takže prosím. Dobrý den vám přeju i já. Já bych vám chtěl taky popřát hodně příjemných okamžiků strávených na našem Kluzišti a našim hokejistům bych chtěl popřát hlavně hodně vítězství, a když už teda prohrajou, tak ať to není dvojciferné. Určitě se zítra přijdu podívat na první zápas a vám všem přeji hezký zbytek dne. Takže děkuji, ať Kluziště ve Zlatých Horách slouží. Tak, dobrý den i ode mě, dobré odpoledne. Já bych chtěla vyzvat všechny děti, aby přišly na ledovou plochu, všechny děti, které chtějí soutěžit. Takže, kdo umí trošičku lépe bruslit, poprosím ho tady na pravou stranu, jak je ta plakta u branky. Zastřelíte si na branku s pukem, dostanete hokejky. Pojedeme slalom, který tady připravila Kleopatra. A kdo si troufne, tak může dělat takové bruslařské kreace jako Kleopatra. Takže se na ní dobře dívejte, co nám ukáže, předvede. Takže můžeme? Tak jedem. Pojďme za Kleopatrou. Dívejme se na její taneční kreace. Kdo si dovolí, může také zkusit. A posudíme se na Kleopatru a Čertici a jedeme podle ní.
píseň Macarena. Kdo chce ještě tančit, tady z Kleopatrova čerpicí, pojďte do středu hřiště. Bravo! Kapka, pojďme, podjedem to, skvěle.
Tak jdeme dolů zase a teda nevím, tak to patro ukažte. Skvěle, výborně, dobře. Opatrně dokázal. Tak Maria, neukáž? A bude muset ještě jít. Tak, poslední, podjedeme. Tak, skvěle, a teda, ještě moment. Dobře. Tak, Kleopatro, hej, pojď. Dobrý. Skvěle, děti. Máme tady ve Zlatých horách samé šikovné děti. Tak, od tyhle malé poletěli křídla. Odjedeme opatření. Ještě tady ty dvojce. No, Mariane. Tak poslední. Úrovní kolem. Tak, Kleopatro, pojď. Děti, jdem za Kleopatro. Můžete i tak. Dobře, bravo. Šikovné děti, poradí si, skvěle. Samé šikovné děti. Tak poslední. Tak děkujeme.